Ahoj Sandro, volá se taxík. Ano, olympijský je úplně ten nejlepší. Nejlepší olympijský taxík. Dnešním hostem Škoda olympijských jízd je Sandra Mašková alias Medojet. Čau všem, ahoj. Ahoj. Kam tě dneska vezeme? No, protože se dneska udělalo strašně krásně. Pojedeme pro motorku a já se potom jdu vyvalit na pláž. Pozor, pouze pro odběratele Škoda olympijského kanálu, YouTube kanálu, je tady zpráva. Medojet jede na Nuna pláž. Na turistická pláž, ano. Turistická, jo, na turistická. Na turistická pláž, na ano, Nuna pláž, jasně. Sandra, máme tady hned z začátku pro takový kvíz. Ne. Ano. Ne. Jako správná kickboxerka by si měla vyrůstat na správných filmech. Vyrůstala si na filmech s Jean-Claude Van Damme, Stevenem Segalem a Chuckem Norrisem? A asi bych rovnou toho, co zahájila tím, že řeknu, že nejsem správná kickboxerka. No nic, tak to budeš mít o to těžší. No, super. Tak pojď do mě. Tak, teď, protože mám takových pár otázek, kdy ty přiřadíš film ke správnému hlavnímu hrdinu. Nula. Začneme jednoduše. Seriál Walker Texas Ranger. Chuck Norris. Výborně, no tak vidíš, máš nakoukanou správnou filmografii. Jdeme dál. Prezidentův muž. Co to je? Název filmu. Ne. Chuck Norris. Co třeba zapojit mozek? Dobře, okay. Jdeme dál. Expandables. Ne. Tam byl Chuck Norris i Jean-Claude Van Damme. OK. Těžko ho zabít. Ne. Steven Seagal. Ne. Pojďme na něco, na něco lehčího. Mr. Kickboxu. Můžeme opustit nějakou filmovou tematiku. Já na televizi nekoukám vůbec, téměř nesleduju jako televizi, filmy taky skoro ne. Teď jsi se nedávno vrátila ze světových her, kde jsi stloukla všechno, co šlo. Dobře, poslouchá se to hezky. No, odlež zase zlatou placku. Dobře. To lepší prostě už být nemůžeš. To nemůžu. Náhodou ji nemáš u sebe? Mám. Mohli bychom vidět. Já se tady hrábnu do svý dámský kabelčičky. Jo, vlastně ne. Počkej, kickboxer. Já ji mám tady mezi nohama už připravenou. Takhle. Tak ukáž nám ji na kameru. Kamera je tady spoustu. Jedna, druhá. Výborně. Zlatá placka ze světových her. Je to tvůj největší dosavadní úspěch? To rozhodně. Rozhodně, protože světové hry jsou vlastně nejvyšší možná soutěž, který lze v kickboxu dosáhnout. Tam prostě už nic vyššího není. Myslím si, že jako to není jenom co se kickboxu týče, ale i spoustě dalších sportů. Tak. Pro mě tohle je zatím top, zatím to je vrchol. Co takhle nějaký jiný bojový styl vyzkoušela bys? Bojový styl? No já už jsem si proběhla několika disciplínama, začala jsem na polokontaktu a vlastně teď jsme přešli na tu K1. No a teď jsme dosáhli jako toho vrcholu i v té K1, takže přemýšlíme o tom, nebo přemýšlíme, chystáme se zase přitvrdit a vypadá to na klec. Bestie do klece. Přesekla by si prkno, třeba tlustý jako je moje ruka. Nemůžu zvednout ruku z volantu, ale tak nějak tlustý. Nikdy jsem do prkna nesekala, nevím. A cihlu? Hlavou. Hlavou bys jí dala? Jsem beran, myslím si, že by to prošlo. Tady doprava ještě. Tak tamhle ta kráska je moje. Tady ta kráska je tvoje. Jo. Vidíš, jak je krásně zarostlá trávou, jezdím na ní často. No, ale vypadá dobře. Vypadá přísně jako ty. Je zlá. Sandro, jménem Českého olympijského výboru ti přeju hodně štěstí, hodně vyhraných zápasů, Málo švestek a znovu vás, ať se ti daří nadále. Díky moc. Počkej, jak to je, tak takhle. Ty, chlapák, pořádnej chlapák. Arrivederci.